Když se podívám na nemovitostní fondy a nemovitostní sektor, tak když to vezmu z té pozitivní stránky, podle plánu pravděpodobně šla inflace pozitivní, negativní ve smyslu toho, že o inflaci jsme potom samozřejmě indexovali výnosy fondů, ať už teda na straně komerčních nemovitostí, logistických nemovitostí a tak dál. Co možná šlo podle plánu, je také to, že úrokové sazby jsou nahoře, což zase není tak negativní, ale aspoň to šlo podle plánu. Co vidíme, že inflace, zase znovu to očekávání, je trošku slabší, než byla loňský rok, což je v pořádku, takhle ano. Co nás třeba překvapilo, tak samozřejmě myslím si, že to překvapilo celý trh, tak byla síla české koruny proti euru, to bylo překvapení ve smyslu, ta silná koruna šla proti všem analytickým předpovědím, proti všem fundamentům vlastně ekonomiky. A silná koruna samozřejmě znamená v nějakém okamžiku potřebu zajišťovat se, jako více zajišťovat, přecenění aktiv jakoby eurových, to je potom vždycky otázka. Stojí zatím faktory převážně asi spekulace. Tak a myslím si, že se začneme vracet zase jakoby k nějakým fundamentálním jako základům, takže slabší koruně. To, co se děje dneska v Americe, potažmo trošku taky v Evropě, jakoby v té západní části, tak doopravdy ty faktory, které vedly k tomu například, že v Americe je výrazně větší neobsazenost kanceláří. Úrokové sazby šly zhodně nahoru ve všech teda koutech světa, ať teda Amerika, Evropa nebo Česká republika. Inflace šla nahoru, ale je vidět, že se doopravdy ten komerční segment, který je v Americe na západě výrazně objemnější samozřejmě počtem plochy pronajímatelné a tak dál, počtem prostě vyspělosti trhu samozřejmě a ačkovými budovami a tak dál, tak je vidět, že ten svět tam jakoby byl zasažen mnohem, mnohem více. V České republice specificky, když se třeba bavím jakoby s tou velkou čtyřkou, s realitními, teda realitní velkou čtyřkou, odborníky z ní, tak doopravdy my jsme v jiné situaci. My například jakoby z pohledu komerčního segmentu máme nějakých 7,5% neobsazenost, což je dokonce snížení v posledním čtvrtletí prostě z nějakých 7,7. Je to spíš na historických zase jakoby těch minimech. Jako, takže v České republice pořád dál trvá poptávka po komerčním prostě prostoru, po ofisech. Nenaplnil se to teda ani v Americe, ten scénář apokalypsy, útěku do home office, prostě ty firmy zjišťují, je to neefektivní, prostě ztrácí se firemní vize, kultura, prostě hodnoty, ten tým nefunguje jakoby přes dráty na dálku, takže návrat do těch ofisů prostě pokračuje. Takže z tohoto důvodu já si myslím, jestli někdy v závěru roku začnou úrokové sazby klesat, tak máme jako lepší výhlídky, výrazně lepší výhlídky, nejen na ten komerční segment. V rámci nemovitostního fondu určitě chceme růst i v letošním roce, takže pokud se nám podaří, posuzujeme příležitosti z nemovitostního trhu, vlastně nám přichází neustále nabídky a těch nabídek doopravdy za měsíc je několik, takže vždycky potřeba se dívat na správné parametry, prémiovost nemovitosti a obsazenost, kvalita nájemců, délka nájemních smluv a tak dál, všechny tyhle ty parametry. My bychom rádi potom rostli někdy v druhé polovině roku, někde v komerční oblasti, to znamená komerční nemovitost pořídili případně nějakou logistickou nemovitost, případně ještě retailový park, tohle jsou všechno tři segmenty, které my zvažujeme. A myslím si, že z tohoto pohledu musím se jenom podepsat pod tady kolegu Petra, že prostě nemovitostní fondy jsou běh na další trať vždycky. Takhle i my je nabízíme a prodáváme a přesvědčujeme investory, prostě aby si rozmysleli, jakou část portfolia na těch, dejme tomu, 4-5 let jsou schopni vyčlenit a prostě umístit do nemovitostního fondu. Vyhlídky si myslím, že jsou fajn. Ve fondu prémiových nemovitostí nás samozřejmě potěší, pokud se někdy ke konci roku začneme dívat na začátek snižování úrokových sazeb, to asi většinu fondů. Pro ty nemovitosti samozřejmě to taky určitě úleva na financování. Alternativně třeba spořící účty půjdou dolů,
úročením, takže znovu ten case, prostě ten příběh těch nemovitostí si myslím bude hezký a bude pokračovat. Doufejme, že se vyhneme recesi v Evropě, že pokud Německo tak dnes věští mělkou krátkou recesi, takže nás nezasáhne nějakým způsobem jako přes obchodní vazby tenhle ten drobný pokles. Ve Spojených státech už se rozběhly přípravy na volby amerického prezidenta, takže prezidentské kampaně a s tím spojené prostě chytračení na straně teda vyjednávání o nastavení dluhového stropu a rozpočtu a tak dále. Takže tady trošku politická rizika pořád samozřejmě hrají roli, ať je to teda Amerika nebo Ukrajina a Čína. Nejste v tom fondu prostě na 3 měsíce. Dívejte se na roční výsledky, nejkratší horizont, dívejte se na 3leté výnosy. Rozkládejte aktiva, to opravdu diverzifikujte. Když si chcete hrát jakoby s kouskem portfolia, hrajte si, ale omezte si ten díl toho portfolia na 10, 15, 20% prostě a s těmi spekulujte, kde chcete, v akcích, v opcích, ale základ toho portfolia by měl být někde uměřený, vyvážený, dobře rozložený.